Hello guys, hello, welcome to game Withering Realms, 2D horor. Já jsem napsal jenom 2D a to nevadí. Protože... Je to dobrodružství odhraje se procedurálně generovaným viktoriánským síle, které se každou noc mění. Propište se z Mostyn House a shromažďte zbraně, rozptýlení magické artefakty a tak dále za 13 euro. No, takže lítáme na to guys. Já teda nevím, co mám udělat, protože... Dobrá, už jsem se lek. Myslím jako kam jít. Já tam do té díry, kde on byl. To do, what to do. Priscilla? How long has it been? Huh?
Tečko nefunguje vůbec. Já to úplně jakože nepřečtu. Ale říkal, že to je náhodně generovaný. Jestli nevadí, dejte, abych si tam stavil nějak, nebo... Jo, stačí teda zaťukat tam. Jo, takže teďka... Jo, děkuju, 1.11. v 9 hodin, doktor Polider. Moc krát děkuju, dobře, zítra se tam stavím. Tak omějte se, na skla. To je docela rychlé. Docela rychlý teda, 1.9.
No, co se zdraví, co ten Polidar? To víš, že ta postava si jako sedne, nebo tak? Asi jiná možnost ani nebyla, co? Wow, já bych používal tu už, mazec.
hrát Strike? Jo, takhle asi. Jako ústy. Jasný, ale já stále nevím, jakoby kam jít. To takhle, hustý. Tím jako hustý, no. Máš to uložit nějak jako. Jo, ono se to uloží, super. Ale já to asi zatím nechám.